Pedagog již přestává být pouhým zdrojem a zprostředkovatelem nových poznatků, ale měl by být především průvodcem a rádcem, který bude studentům pomáhat zorientovat se v nekonečném moři informací. Pokud se podívám vlastně na svoji dosavadní činnost v oblasti výchovy doktorandů, tak absolvoval jich již něco přes 25 a vesměs se dá říct, že to byly velmi úspěšné projekty. Ti lidé si našli uplatnění jak v akademické dráze, tak v průmyslu a jsou vlastně rozeseti i po světě, dalo by se říct. Mým vzorem byl vlastně můj školitel diplomové následně disertační práce, pan profesor Miloš Marek, a to je osoba velmi kreativní. On zavedl několik směrů, které dřív v tom chemickém inženýrství vůbec nebyly, a on je prostě prošlapal, vymyslel. Nejen, že jsme tedy já a moji spolupracovníci posílali je na konference i sami do zahraničí včas, ale taky jsme spolu mluvili. Například, když byl v té Paříži, on musel disertaci psát ve francouzštině a v angličtině, potom na dvojí obojobu, dneska už to není potřeba. A čím, já nevím. Já současnou generaci studentů obdivuji v tom, že zvládají a stíhají mnohem víc aktivit a pestřejší paletu činností, než třeba jsme byli schopni my, když se to promítnu zpátky. Přijde mi, že jsou mnohem organizovanější, jsou schopni se navzájem domluvit, zvládat poměrně složité projekty a témata, takže já jsem z nich nadšen. Já musím říct, že opravdu jako jsou skvělí. Pedagogem, který toto nejen chápe, ale také podle těchto nepsaných pravidel pracuje a žije, je vítěz v kategorii ocenění pedagogické praxe. Profesor inženýr František Štěpánek z Vysoké školy chemicko-technologické v Praze.